Strana 32, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je tak. Obrázky, letadlo, vlak, vrtulník, auto a tady jsou nějaké údaje. 787 km lomeno hodiny, co to je? Víte to? Jasný, to je rychlost. To znamená, že za jednu hodinu toto letadlo uletí 787 km. Vlak za jednu hodinu ujede 160 km, vrtulník má rychlost 240 km za hodinu, no a toto závodní auto, oh, není moc rychlý, 124 km v hodině. Já si myslím, že si zápis tentokrát psát vůbec Nebudem, protože to bychom akorát tyhle ty obrázky přepsali. Letadlo tolik a tolik, využijeme těch obrázků a bude to jako zápis. Takže o co, prv, o co jde v úloze A? Okolik kilometrů za hodinu je rychlost letadla vyšší než rychlost auta? Tak budeme porovnávat tyhle ty dvě rychlosti. Čili když něco porovnáváme od té vyšší rychlosti, 787, odečtu tu nižší rychlost, 124, tak a vypočítáme to jak v hlavě, že jo? Nejdřív stovky, desítky, jednotky. Tak jdeme na to. 787 minus 100 je 687. Minus 2667. Minus 4 663. Takže letadlo je o 663 km hodině rychlejší. Jo? Jo. Tak má vyšší rychlost. Výborně, jdeme dál. Okolik kilometrů za hodinu je rychlost vlaku, tak počkat, já si vyměním vlak, rychlost vlaku nižší než rychlost letadla. Takže budeme porovnávat takhle. No ale i když zjišťuji, o co je to nižší, tak stejně musím od té vyšší rychlosti, odečíst tu nižší rychlost. No takže to je 787 minus 100, 687 minus 60, 627 km. Takže když bych měl odpovědět přesně, takže ten vlak má o 627 km hodině nižší rychlost než letadlo. Je to tak? Nižší rychlost, ano, správně. Tak a poslední, zase si změním. Okolik kilometrů za hodinu je rychlost vrtulníků vyšší než rychlost auta. Takže budeme porovnávat tyhle ty dvě. Takže zase od té vyšší rychlosti 240 odečtu tu menší, 124 rovná se i tohleto zvládneme. No, já bych to zkusil zase jednou pod sebe. Takže 240 minus 124. Pravítko, kam přiskočíš sem? Tak, jdeme na to. 4 a kolik je 0? Nejde. Počím si desítku. 4 a kolik je 10 a 6? Vrátím. Dám to takhle dohromady, takže to je 1, 2, 3, ale je to odčítání, a kolik je 4 a 1. No a tady jsem přepsal jedničku, 1 a kolik je 2 a 1. Kdybych to počítal v hlavě, takže to je 240 minus, to je 140, minus 20, je to je 120 a minus 4, ano, 116. Takže, co jsem to vlastně porovnával? Vrtulník a auto. Takže auto je, nebo vrtulník má o 160, 116 km vyšší rychlost než auto. Vrtulník má vyšší rychlost. Dobře, no a co se s tím dá dělat ještě dalšího? No, teď to můžete ještě porovnávat. A letadlo s vrtulníkem, vlak s vrtulníkem, vlak s autem, no, těch možností je tady víc, tak se do toho pustíme.